Já do pondělí v pravé poledne los kvalifikace o Ligu mistrů, který přisoudil Slávy možnou dvojici, nebo dvojici, ze které vzejde jí soupeř pro třetí předkolo, tak kde si ten los sledoval? Tak los jsem sledoval v autě, protože jsem byl akorát cestou na stadion, takže jsem se to rozjeděl v autě a jsme zvědaví, co vlastně ten dvojzápas přinese, ať už ten náš vzájemný z jedním z těch soupeřů, tak hlavně teď ten vzájemný souboj mezi Vilniusem a Ferencvárosem, který vlastně začíná zítra. Sledoval jsem to cestou do Prahy, protože jsem sice neřídil, ale měl jsem řidiče, takže jsem to sledoval na internetu. Tak sledoval jsem ho doma tady v Praze a samozřejmě čeká nás, oba dva soupeři jsou určitě kvalitní a nečeká nás nic jednoduchého, ale my se na soupeře nekoukáme, my se musíme snažit hrát svoji hru a jdeme do toho s tím, že určitě chceme postoupit a je nám jedno vlastně, koho potkáme nebo s kým se utkáme. Jsi to zmínil, soupeře může být buď litevský Žalgirius Vilnius nebo Ferencváros z Maďarska, tak co o těch soupeřích víš, po případě komu by si radši čelil? Tak o Vilniusu toho moc nevím, tam kdyby to zvládli, tak věřím, že by nám pomohl Martin Berkovec, s kterým jsem v kontaktu a který tam vlastně chytal loňskou sezónu, takže tam asi nějaké informace bychom měli. Víc toho vím o Ferencvároši, protože jsem sledoval tu jejich v vozovkách jízdu v lize mistrů, kam vlastně postoupili přes tři předkola. Myslím, že se vyřadili fakt skvělý týmy loni, ať už to bylo Dynamo Záhřeb, ať už to byl Molde, že pak v posledním a vlastně v prvním to byl Celtic. Takže skvělý, hráli skvělý zápasy s Barcelonou, vyměnili trenéra teď před sezónou, přišel tam trenér, co vlastně dřív trénoval vlastně Dortmund, takže určitá kvalita tam bude i na trenerské lavici a je to tým, který se opírá o skvělý hráče nahoře, ať už je to norský hráč Nguyen a nebo Boli, takže tam jsou to hodně produktivní hráči, mají skvělýho golmana. A nebude to nic jednoduchého, no, takže uvidíme, kdo z nich nakonec to bude. Spíš v tom věřím Ferencvároši, protože ten tým má alespoň na papíře určitě silnější a myslím si, že i pro naše fanoušky, že by to bylo skvělý, protože jestli to vnímám dobře, tak v Maďarsku vlastně je povolená plná kapacita, takže mají krásný nový stadion, takže by tam mohlo být plno a mohlo by se tam dostat i spousta našich fanoušků. A myslím si, že to je pro nás přijatelný, když Ferencvároš je o trošku známější manžel, protože to byl účastník Ligy mistrů a Ten bude asi silnější, ale v této fázi soutěže se jako nevybereme a my budeme chtít určitě postoupit. Tak asi radši určitě s těma Litevcema. Já si myslím, že ti nejsou tak známí jak Ferencvároš. Ferencvároš vyhrál třikrát po sobě maďarskou ligu. Mají tam samé reprezentanty, jak z Maďarska, tak i ze Slovenska, třeba Robert Mák. A myslím si, že to nebude nic jednoduchého. Maďaři mají super fanoušky a myslím si, že je poženou, takže z té dvojce bych si asi vybral Litevčany, ale jak říkám, my se soustředíme na sebe a když půjdeme do Maďarska, tak půjdeme udělat 3 body do Maďarska. Pavia začíná ten dvojzápas utkáním na soupeřově hřišti, tak je to výhoda skrz tu změnu pravidel, která nastala? Tak je to novinka pro všechny, takže jestli to bude výhoda, to teprve uvidíme, až se pod nějakým větším vzorkem těch zápasů se to jakoby zanalyzuje. Ale takhle na první pohled si myslím, že je výhoda končit ten dvojzápas doma, pokud neplatí ten gol soupeře za dva, tak si myslím, že to určitá výhoda pro ten domácí tým, který hraje tu odvetu doma, tak menší výhoda může být určitě. Právě, že se mění na ta pravidla, tak si myslím, že to je úplně jedno, jestli začneme doma nebo venku a lepší si myslím, že by bylo, kdyby jsme hráli první zápas venku a pak to tady odehráli před našima fanouškama, takže si myslím, že to jakoby žádný rozdíl nebude. Tak myslím si, že to je dobře, že se to takhle změnilo, že gol na hřišti se nepočítá, na hřišti soupeře, ale myslím si, že je dobře, možná, že začínáme venku, většinou jsme začínávali doma, třeba minulý rok s těma Dánama, tak se to trošku teď změní a vykopem si to tady třeba na Edenu, což by bylo super.